opravdu je to krátkou dobu je tady a má zájem ten kredit, který Češi tenkrát před 60. 70. lety měli od Iránců, nebo naopak, Iránci měli tady obnovit, protože Česká republika pro Irán není cizí země. No. Česká republika má takový velký kredit u Iránců, ale bohužel ten kredit trošku pomalu jde z oblasti techniky do oblasti umění. A jsem rád, že aspoň já taky můžu něco dělat. Dovolil jsem tak začínat od různých českých autory. Nevím, když budu dát takový dotaz, víte, kolik českých autorů bylo překládaných do češtiny? Kdo ví? 39. No, 39 českých autorů od Švejka a všechny ty moderní, Kundera, Havel, Klíma, tyhle už necháme, to jsou moderní, ale ty starší data, všichni to jsou. Když pro české televizi jako nabídnul jsem nějaké ukázky, oni tomu nevěřili, že 39 českých autorů, možná to je už půl roku starý, možná teďka bude 40. No, protože věřte tomu, že Iránci mají zájem o českou literaturu, o českou kulturu. Tak proto jsem rád, že jste tady. Děkuji moc krát.